Vítejte u videa o kybernetické kriminalitě v praxi. Kybernetická kriminalita je dnes jednou z největších hrozeb digitálního světa. Zahrnuje široké spektrum aktivit, od jednoduchého spamu až po sofistikované útoky na bankovní systémy. V tomto videu si shrneme hlavní formy kybernetické kriminality, techniky útoků, typy hackerů a způsoby ochrany. Na začátek si vysvětlíme pojmy. Počítačová kriminalita se týká trestných činů spojených s počítači. Internetová kriminalita se děje prostřednictvím internetu. A kybernetická kriminalita je širší pojem, který zahrnuje všechny tyto formy. Mezi nejčastější formy útoků patří hacking, neoprávněný přístup do systémů, cracking, prolomení ochrany softwaru, sniffing, odposlech dat a DOS či DDoS útoky, které zahlcují servery a znemožňují jejich fungování. Útočníci často cílí i na e-maily. Phishing je pokus získat citlivé údaje přes falešné zprávy. Malware infikuje zařízení škodlivým softwarem. Man-in-the-middle útoky zachycují komunikaci mezi dvěma stranami. V oblasti elektronického bankovnictví se setkáváme s pojmy jako cybersquatting, registrace domén podobných bankovním, farming, přesměrování na falešné stránky, vishing, podvody po telefonu a keylogging, zaznamenávání stlačených kláves. Zajímavým tématem jsou také skryté sítě jako darknet a dark web. Tyto sítě umožňují anonymní komunikaci, ale často se zneužívají k nelegálním aktivitám. Přístup k nim je možný přes nástroje jako Tor, I2P či Freenet. Jak se chránit? Základem je používat silná hesla, pravidelně aktualizovat software, instalovat antiviry a minimalizovat svoji digitální stopu. Důležité je i vzdělávání a uvědomování si rizik. Kurz obsahuje také interaktivní prvky, doplňovačky, tajenky a párování pojmů s definicemi, které pomáhají lépe pochopit problematiku. Na závěr si uvědomme, že kybernetická bezpečnost není jen technická záležitost. Je to také otázka chování, odpovědnosti a prevence. Každý z nás může přispět k bezpečnějšímu digitálnímu světu. Děkujeme za pozornost.